Díky Tereze za uvedení. Hezky jste si ten medailonek napsal. Já musím říct na začátek, že jsem naprosto v šoku z toho, kolik vás tady je, protože se tady opakovaně účastním řady akcí na CERu a snad tolik lidí jsem tady ještě nikdy neviděl. I když jsem jezdí přednášet hvězdy jako Robert Skidelsky nebo Francis Fukuyama, tak zdaleka takovou účast neměli, takže to je na ovace pro vás a samozřejmě respekt organizátorům, to je skvělé. No, pro mě je trošku komplikovaný v tom, že vy se tady vlastně celý den bavíte o alternativách mainstreamu, případně o tom, co tomu stávajícímu mainstreamu předcházelo, o tom mluvil ráno Petr Bartoň. A já jsem tady ten, kdo má chvilku mluvit o tom odporném zavržení hodné mainstreamu, o tom, v čem jako peněžně žijeme, co je ten peněžní systém, který běžně denně používáte. Jo? Tak já rád se téhle ujmu, ale nechci říct, že budu jako ten nekritický obhájce. Já samozřejmě vidím strašnou spoustu problémů v tom systému a rovnou na začátek říkám, že pro mě ten stávající systém, kterému se říká systém elastických peněz, elastický v tom, že to množství peněz v něm nikdy není fixní, neustále se mění každý den, tak pro mě je vlastně second best, přičemž já ale pořád nevím, co je first best, jo? Takže proto jsem schopen v tom systému žít a proto jsem byl schopen působit i v centrální bance, která je vlastně jakýmsi operátorem toho systému. Jedna ještě důležitá vstupní poznámka. Peněžní systém je takzvaný komplexní systém, složitý. Jo? Vlastností složitých systémů je, že když fungují a fungují nějak dobře, hladce, tak vůbec nepotřebujete rozumět tomu, proč fungují. Vůbec nepotřebujete rozumět tomu, co se odehrává uvnitř. To je dobrá vlastnost komplexních systémů. Vy jako uživatelé peněz, předpokládám, že ne všichni jedete kompletně jenom všechny své platby prostě v alternativách. Předpokládám, že každý z vás někdy narazil prostě na platební kartu nebo na normální běžný bankovní účet. Věřím tomu, sadil bych se, že jo. Tak vy v zásadě chcete od toho systému, aby vás neobtěžoval, aby fungoval hladce, abyste nepotřebovali o něm přemýšlet. Jo? V okamžiku, kdy o něm začnete přemýšlet, to znamená, když se blíží nějaká finanční nestabilita nebo už nastává, kdy padá nějaká banka, tak to už ten systém selhává. To už je jako vada v tom systému a najednou se objevuje spousta chytrých lidí, kteří dávají dobré rady, jak by se ten systém měl v tu chvíli opravit. Většinou jsou to lidi, kteří ale vůbec neví, jak ten systém vevnitř funguje, protože to do té chvíle toho kolapsu nepotřebovali řešit. Je to strašně podobné tomu, co teďka zažíváme na jiném trhu, na trhu energetickém, protože rozvod vysokého napětí je taky velmi komplexní systém, od elektrárny až tady pod tyhle tlačítka, co tady máme, po vypínače. A já se vám přiznám, že mám nulovou představu o tom, jak ten systém funguje. Já chci být uživatel, chci přijít, zmáčknout, svítí, zmáčknout, nesvítí. To je všechno, co od toho systému chci. A vím absolutní tuška o tom, co je potřeba dělat denně za tisíce kompromisů a rozhodnutí, aby to takhle hladce mohlo fungovat, aby ten systém byl takhle hladký. Tak ten peněžní systém je podobný. Mimochodem u toho rozvodu vysokého napětí je to stejný. Najednou, když by náhodou přišel blackout, tak budeme mít tak 10 milionů odborníků na to, co se v tom systému má opravit. Tak v peněžním systému je to stejný. A je to důležité to říct proto, protože já jsem, a to vám tady říkám, místopřísežně prohlašuji, že jsem zažil řadu komerčních bankéřů, členů představenstev bank, kteří jsou součástí
a to já vám vysvětlím, jak nedílnou součástí toho peněžního systému jsou, kteří neví, jak ten systém funguje. Jo? Kteří neznají tu podstatu, kteří neznají tu logiku tvorby a destrukce peněz v tom našem stávajícím systému. Což je vlastně skvělá zpráva, protože i když ti lidi z bank to nepotřebují vědět, tak to funguje hodně hladce. Jo? Tak je to hodně dobrý. Tím hůř pro ty špatné časy. Tak, já začnu tím, co možná budete považovat za jisté podceňování vás jako Nobel vybraného publika, velmi intelektuálně zdatného, ale já tím přece jenom začnu, jo, pro jistotu. Jeden z mýtů, který pořád panuje okolo toho našeho stávajícího peněžního systému, je mýtus, že peníze jsou, anebo by ideálně měly být něčím kryty. Že by za nimi měla být nějaká objektivní hodnota, typicky je ta představa lidí, že je to nějaký drahý kov. A pokud to tak není, tak je, myslím, představa drtivé veřejnosti, že ten systém je špatný, pokud to tak není. Jo? Tak já vám garantuju, že náš stávající systém žádné krytí nemá nikde. Neexistuje žádná země na světě, která by žila v systému jakéhokoliv krytí té měny čímkoliv fyzickým. Takový systém není nikde na světě. Já se potom dostanu k tomu, proč i tak má pořád jedna komodita, která se jmenuje zlato, trochu speciální postavení, ale rovnou vám říkám, že má speciální postavení jenom proto, že to je jako historický relikt, který tady zbyl z Bretton-Woodského systému. Ale zlato v našem stávajícím systému elastických peněz nehraje žádnou roli. Žádnou monetární roli. Je to jenom reziduum. Dokonce, a to je strašně důležité vědět, zlato není v žádné uznané definici peněz zařazeno mezi peníze. Není součástí peněžní zásoby nikde. No. Tak to je první jistý mýtus. Druhý, který vás možná překvapí o trošku víc, to si stále myslí i moje maminka po těch letech, kdy se jí to snaží vysvětlit, to stále se mi to nedaří. Ten mýtus je, že objem peněz v tom systému dokonale kontroluje v každém okamžiku centrální banka. Že je to centrální banka, která má v rukou dokonalý nástroj na kontrolu objemu těch peněz, které v tom systému elastickém se každodenně tvoří anebo destruují. Jestli chcete něco ke zvýšení vaší nejistoty, tak není to tak. Jo? Nefunguje to tak. Třetí mýtus je, že stabilní nebo stabilizující měnová politika v tomto systému, a měnová politika je jakási sada nástrojů, která má způsobovat stabilitu, a my si řekneme, co je vlastně stabilita v tomhle systému, který vlastně žádný pevný bod ve vesmíru nemá. Jo? Tam žádný pevný bod ve vesmíru není, s výjimkou inflačního cíle. Tak představa je, že měnová politika je stabilizující a stabilizační, když v zásadě se s měnovými nástroji nic moc neděje. Když třeba úrokové sazby jsou dlouhodobě konstantní, tak to je pro tento typ mytologie prostě známkou toho, že měnová politika je dobrá a že stabilizace se daří. No, není to úplně tak. A s tím vším souvisí jeden z mýtů, který já mám hrozně rád. To je mýtus tištění peněz, o kterém předpokládám budeme potom vést asi speciální debatu v tom panelu, který bude následovat. Tak já si tady nechám jenom takové postupní hinty, trošku vás nakopnu a vy se určitě pak budete ptát, jo. Protože je pro mě strašně obtížné hovořit o tištění peněz, když vytváří centrální banka něco, co není ani součástí peněžní zásoby. Co se nedostane k vám jako konečným uživatelům peněz. Jo? To je strašně zajímavý, ale ten mýtus se tak strašně zabydlel, že my ho vlastně neumíme v žádném případě rozumně vypnout a vlastně ho neumíme pořád vysvětlit. Tak já se o to pokusím. Tak, k tomu krytí
To jenom jsem si tady vypůjčil staré komunistické bankovky, protože někteří starší, no moc vás tady není, ale některé vidím. Někteří si to budou pamatovat, že na bankovkách ještě do roku 1989, potom 90-93, dokud obíhaly ty staré, bylo napsáno, bankovky jsou kryté zlatem a ostatními aktivy Státní banky Československé. To třeba v duších a myslích mých rodičů zůstalo prostě jako posvátná pravda. Tak ona to pravda nebyla, ne bolševik lhal ve všem, tak lhal samozřejmě i v tomhle. No. Ani tohle nebyla pravda a nebyla to pravda ani před tou sametovou revolucí. A není to v tuto chvíli, to znovu vám říkám, není to pravda nikde na světě. Nikde neexistuje systém, ve kterém by vám garantoval měnová autorita, která se jmenuje Centrální banka, že můžete vzít ať už hotové nebo nehotové peníze, depozita a směnit je za nějaký cenný kov, za nějakou komoditu. Takovýhle systém není nikde na světě, jo, v tuto chvíli. Od roku 1971, to víte, kdy skončil Bretton Woods a kdy skončila vlastně ta poslední velká hra na krytí zlatem ve vztahu k americkému dolaru, ten systém nefunguje nikde. Takže já tady říkám, ten výrok ekonomicky v zásadě nedává smysl, protože bankovky a mince v České národní bankovky a mince vydané Českou národní bankou v České republice v zásadě peněžně nelze směnit za nic jiného než za jiné bankovky a mince anebo za bezhotovostní vklady. Případně za ně můžete nakupovat zboží, ale to už je nákup. Ale z hlediska krytí nic. Vy je můžete směňovat jenom z hotové do bezhotovostní podoby, nic jiného vám nezbývá. Něco, co předpokládám, vás bude dostatečně provokovat, tak se na to podívejte. Já jako znalec systému elastických peněz vám tady autoritativně teď říkám, že neexistuje dokonce žádná empiricky vysledovatelná vazba mezi tím, kolik zlata má ve svých rezervách daná centrální banka, a mezi tím, jak se jí daří dosahovat cenové anebo finanční stability. Není mezi tím vůbec žádná vazba. Jsou země, které mají hodně zlata, jsou hodně zlaté, ať už historicky, jako třeba Spojené státy, protože byly tvůrcem a pilířem toho systému Bretton Woodského, anebo z jiných důvodů. Venezuela, Kazachstán, Libanon, to jsou jako hodně zlaté země, ale nechtěli byste mít tam vklady a nechtěli byste mít bohatství v měnách emitovaných tamními centrální bankami. A jsou centrální banky, které nemají třeba vůbec žádné zlato, jako kanadská, které jsou dokonce vzory finanční a cenové stability. Sorry, zlato není žádnou zárukou, v tomto systému není žádnou zárukou téměř ničeho. V tomto systému, o kterém se bavíme. To už se vůbec nebavím o tom, a to je mimo měnová věc, jo. Vůbec se nebavím o tom, jestli zlato samo o sobě jako dobrý kupovatelem hodnoty. To si nechám možná na nějakou jinou debatu, anebo na jinou část téhle odpolední traktace. Pro mě není a vypadá to, že kdybych v jakémkoliv okamžiku učinil rozhodnutí, že chci ochránit hodnotu svých úspor dlouhodobě tím, že budu nakupovat top akcie, tak prostě budu úspěšnější, než když budu nakupovat zlato. Takže když tam žádná takováhle vnitřní hodnota v úzovkách objektivní, když jak se chcete bavit o slově objektivní prostě ve světě, kde stejně jako hodnota všeho je subjektivní, jo? Jako tak nakonec prostě kus toho neurokušana v nás je a i toho stoupence toho maršala, stejně tak někde je nějaká subjektivní hodnota, tak všeho, tak když to nemá jakož nic pevného, když tam nikde není nic pevného, tak jak ten systém vlastně vůbec může fungovat, jo? Je klíčová otázka. Co v něm je pevného? Když já vám říkám, že nic. Množství peněz se tam permanentně mění, centrální banka permanentně mění ty nástroje, jo? Mění úrokové sazby, může nějakým způsobem ovlivňovat kurz, to znamená mění měnové podmínky. Co v tom systému vlastně je pevného? Kde tam je pevný bod? No a já vám říkám, že zase bude to na vás působit možná zneklidňujícím dojmem. Možná, že odejdete z této přednášky s dojmem, že do této chvíle jste vlastně věřili, že to může fungovat a po této přednášce už ne, jo?
Fajn, ale tak aspoň vám říkám pravdu. Tak jediným pevným bodem v celém měnovém vesmíru, ve kterém žijeme, je nějaký měnový cíl centrální banky, který ona se snaží dosáhnout. Ty cíle měly různou podobu. Vy si pamatujete z učebnic, třeba cíle v podobě nějakého růstu peněžní zásoby, to si pamatujete, pamatujete si multiplikátory a to, že když centrální banka ovládá ty takzvané mocné peníze, jo, měnovou bázi, takže existuje nějaký dobře definovaný a dobře kvantifikovatelný vztah mezi těmi mocnými penězi a širokými penězi neboli peněžní zásobou a že tím pádem může centrální banka ovlivňovat aspoň přiměřeně, kvalifikovaně to množství peněz v oběhu. To byly ty takzvané měnové cíle. Ty se většinou dnes nepoužívají v těch vyspělých zemích prakticky vůbec a téměř jediným pevným bodem v tomhle vesmíru, ve kterém je všechno fluidní a mění se, je v zásadě dnes něco tak abstraktního, ale pro vás by mělo být dostatečně konkrétního, čemu se říká inflační cíl. Vlastně to je jediný pevný bod, okolo kterého všechno ostatní rotuje. Proč? Protože já vás vyzkouším a z toho uvidíte, proč je to cíl formulovaný právě jako v podobě indexu spotřebitelských cen nebo nějakého žádoucí výše. Ví někdo, jaký je objem peněžní zásoby dneska v České republice? Pardon, musíte víc na hlas, protože tady je hrozně blbě slyšet. Já fakt neslyším. M2, M3, vy říkáte... Jo, dobře, tak jo. Vy se jenom ptáte jako... Vy chcete po mně vědět, abych definoval agregát, kterého stejně nevíte, jaký je to správně číslo, tak to je dobře. Super. Zhruba to tak je. To je správné číslo, ale to mě překvapujete, protože prakticky neexistuje žádná skupinka lidí, ve které by se našlo být 1%, které by tohle správně vědělo. Jo? Že je to blízko té 6 000 miliard, jo? Aby jsme tak zhruba věděli. Jaký je inflační cíl? Ví to někdo? 2,5%. No, říkajte, 2,5, dobrý. Kolega se zase asi chce zeptat, jaké inflace, ale že to pak stejně neví. Ne, dobrý. 2, říkáte 2. 2 beru, 2,5, 2, tam jsem taky slyšel 2. To je strašně zajímavý, protože v tomhle se ale i méně kvalifikovaná publika téměř nepletou. A když se pletou, tak se nepletou vůbec pořád. Třeba řeknou mi, že to je 5, nebo že to je 4, nebo že to je někdo řekne jako 10. Ale nikdy nikdo neudělá tady chybu v řádu. Zatímco při odhadování té peněžní zásoby klidně dělají i kvalifikovaní posluchači chybu o 3 řády. Samozřejmě ne vždycky mám tak nekvalifikované publikum, jako jsem jednou měl na VŠE, kde mi jeden student řekl, že peněžní zásoba je 500 000 korun. To jsem měl myslím, že jako tam není úplně správně, ale nebyl to můj student, takže jsem ho bohužel nemohl vyhodit. Tak nic. Ten for je v tom, že smysl jako tohle cíle je stabilizovat něco, čemu vy rozumíte, a to je míra znehodnocení těch peněz. Protože vás nakonec ani tak moc nezajímá ta kvantita, vás ani tak moc nezajímá, jak velké je M1 nebo M2 nebo M3. To, co vás zajímá, je, jak se mění kupní síla těch peněz. Vy jako koneční uživatelé peněz používáte ty peníze proto, protože jim věříte. Celý ten systém je postavený jenom na jednom prvku, který se jmenuje trust, důvěra. A používáte do té doby, dokud věříte, že kupní síla těch peněz v okamžiku 1 bude zhruba podobná i v okamžiku 2, okamžiku 3 a okamžiku 4. Když tomu přestanete věřit, tak se těch peněz zbavíte. To je jedno, že jsou fiat. Protože i mezi těma fiat penězma je nějaká konkurence. I mezi těma emitentama těch státem garantovaných nebo státem nařízených peněz je nějaká konkurence. A když vy jim nebudete věřit, tak jako jim nevěří ve Venezuele, tak si zvolí prostě, tak se ta ekonomika bude spontánně dolarizovat, nebo se bude eurizovat tak jako na Balkáně. Jo? Vy jste páni toho, jestli ta důvěra je dostatečná nebo ne. A ta důvěra je možná jenom za předpokladu, že rozumně, přiměřeně věříte tomu,
že ta kupní síla zůstane nějak konstantní v čase, anebo se nebude měnit tak, aby vám stálo za to měnit ty peníze jako prostředek směny. A o tom to celé je. O tom je prostě celá logika inflačního cíle a nízké stabilní inflace. Nechci se vůbec pouštět teď do velké debaty o tom, proč ten cíl teda je kladný, proč je to dvojka, proč to není nula. Jestli chcete, zeptejte se mě na to potom, mám krásné odpovědi, dávno předpřipravené, jo. Takže to je v pohodě. Ale ta základní premisa je, že ta dvojka v zásadě pro stoupence systému elastických peněz v zásadě znamená stabilitu kupní síly a v zásadě znamená to, že umožňuje udržovat nějakou důvěru end users, to znamená konečných uživatelů peněz, ať už jsou to domácnosti nebo firmy, v ten peněžní systém. No a teď je, samozřejmě bych mohl použít jako tisíce těch metafor, které mám, jo, jako tady tohle je brněnská přehrada, já vždycky říkám, že celý ten systém v zásadě funguje tak, že centrální banka jako není ani tak tvůrcem toho množství vody, které tam je, ale že se v zásadě je to ten člověk, který stojí na hrázi, ten hrázný, který prostě upouští té vody míň nebo víc, podle toho, jak jí přitéká, tou úrokovou sazbou v zásadě se snaží dělat všechno pro to, aby ta hladina zůstávala víceméně nějak konstantní v průběhu celého roku, v průběhu tím pádem celého ekonomického cyklu, a aby ty lodičky prostě ani se neocitly na suchu a ani se prostě s tím extrémním množstvím vody nepřevalily přes tu hráz. To je v zásadě jako celá role tvůrců měnové politiky, ne tvořit tu vodu, ale prostě regulovat nějak její hladinu. A ta klíčová otázka tím pádem potom je, ne, co jsou a nejsou peníze, to mám tady, k tomu se ještě dostaneme. Mimochodem, tohle je strašně krásný, a bohužel já nemám čas, tak nic, tak to necháme na jindy. Ale kdybychom měli 15 minut, tak vás přesvědčím o tom, že naprosto největší nejasná otázka měnové ekonomie, monetární ekonomie je, co jsou peníze? Kde začínají a kde končí peníze? Ono to působí bizarně, ale je to fakt, to je ta nejklíčovější, nejúhlavnější otázka, kterou měnoví ekonomové řeší. A není to úplně triviální věc, a kdybych vám tady kladl otázky, tak uvidíte, že vy sami budete hodně rozdělení v tom, kde zaseknete tu hranici a kde, až potom budete většinově říkat, že jsou to peníze, a odkud budete říkat, že už nejsou. Ale bohužel na to nemáme čas, já na to mám nachystané hezké sady otázek. Takže to není jako to podstatné. To podstatné je, kdo vlastně v tom našem systému ty peníze vytváří. Jak se vytváří a jak se destruují. A zatímco, věřím, drtivá většina lidí, dobře, ne v tomto sále, drtivá většina lidí mimo tuto budovu Cevra věří, že peníze v zásadě vytváří centrální banka a nějakým způsobem je distribuuje do systému, tak já vám tady místopřísežně prohlašuju, že to tak není, protože místem, kde vznikají nové peníze v systému elastických peněz, jsou komerční banky, a peníze vznikají naprosto dominantně prostě poskytováním nových úvěrů. Komerční banky jsou úplně specifické instituce, naprosto odlišné od všech jiných obchodních společností, které znáte, protože mají jedno privilegium, které nemá nikdo jiný. Svojí činností vytváří nové peníze. Poskytnutí nového úvěru je vytvoření nového vkladu na závazcích té samé instituce. To znamená, když je vám poskytnuta nová hypotéka, tak ta banka na aktivech vytvoří aktivum ve výši 1 000 000 a vytvoří proti tomu nové depozitum ve stejné výši 1 000 000. Takhle funguje bankovnictví. Splacení úvěru je potom destrukce peněz, to znamená ubývání peněžní zásoby. A takto vzniká a zaniká peněžní zásoba. Tohle se děje permanentně každý den z vůle institucí, které se jmenují úvěrové instituce a které mají tohle privilegium. Takže si můžete říct, jak to celé může držet pohromadě.
když vlastně nikdo ani to množství každý den nekontroluje a nestanovuje tam žádný kvantitativní objem. Zítra poskytněte jenom tolik úvěrů, může jich být tolik a tolik za týden, za měsíc, za rok. Celé to funguje totiž na principu vztahu mezi, já vím, už jsem Celé to funguje na vztahu mezi úrokovou sazbou a poptávkou. Protože zase místo přísežně vám prohlašuju, že to, co primárně řeší centrální bankéři všude na světě, když se snaží odhadnout, jaká bude inflace, snaží se ji buď potlačit, anebo někdy i zvýšit, když se snaží buď bojovat proti přehřívání, anebo proti podchlazování ekonomiky, tak se nesnaží odhadnout nic jiného, než to, jaká bude poptávka a jak ta poptávka může ovlivnit ceny. A peníze v tom hrajou jenom částečnou roli. Jo? Takže kdybych měl modifikovat Miltona Friedmana, inflace je vždy a všude peněžní jev, kdybyste se bavili s centrálními bankéři, asi by vám řekli, peníze jsou vždy a všude primárně poptávkový. Inflace je vždy a všude primárně poptávkový jev. No. To znamená peníze, které jsou vrženy do oběhu a za které se něco kupuje. To jsou ty, které jsou schopny ovlivnit ceny. I když budete vytvářet tuny likvidity, která zůstane uzamčená v peněžním systému, tak žádnou inflaci nevytvoříte. Pokud jenom zvýšíte volné rezervy komerčních bank, které mají uložené v centrální bance, nic se nestane. Pokud všechny peníze, i kdybyste dělali helikopter drop a rozdávali peníze z helikoptéry a lidi všechny ty peníze ušetřili, tak vám žádná inflace nevznikne. Jo? Je to jenom ta poptávka, která se skutečně na tom trhu projeví. Takže ten systém je v zásadě jako takhle zajímavý v tom, že ta centrální banka do toho vysílá jenom cenové signály, ne kvantitativní, protože jak víte, nemůžete dokonale řídit i objem, i cenu, i kvantitu, i cenu, vždycky si musíte vybrat. Ten náš systém endogenních peněz, kde vlastně se peníze vytváří na základě toho, že centrální banka tam posílá signál, cenový signál, který se jmenuje úroková sazba, je systém, ve kterém to množství peněz v peněžní zásobě je v zásadě pak dopočtená veličina. Nikoli řízená, nikoli ovládaná, ale dopočtená. Takhle neintuitivní to celé je. No a přesně proto já vždycky s jako jistým úsměvem na tváři se dívám na ty, kteří i jako kdybych řekl z mých učitelů některých, se pořád vrací k té staré peněžní teorii, která vlastně počítá s tím, že banka je jenom nějaký pasivní intermediátor, který existující vklady přeměňuje na úvěry, což tak není. Říkám, banka vytvářením úvěru nové vklady tvoří a snaží se pořád ve vývoji peněžní zásoby najít nějakou pravidelnost, která by vám pomohla a nebo jim pomohla prostě řídit tu inflaci. A pak se podívají prostě na to, co se děje v tom peněžním systému, zjistí to máte vývoj peněžní zásoby za nějakých 10 let, jo? A zjistíte, že v tom jako žádná speciální pravidelnost není, prostě jako ta peněžní zásoba v průměru jako pořád narůstá, někde mezi 5 a 10%, někdy je to kousek víc, někdy je to kousek víc, ale v zásadě je to pak až na mimořádné okamžiky, které tady vidíte někde před rokem 2017, to je ten zub, tak je to prostě pořád takový jako relativně hladký vývoj, ze kterého neuvidíte, prostě empiricky z něj nenaštete to, kde byly zrovna období poklesu cen nebo tlaku na pokles ceny, kde byly období, kdy ceny rostly. Což shodou okolností je strašně zajímavý, zejména pro dnešek, kdy všichni cítíte, že se centrální bankám jako ten pevný bod trochu vymkl z rukou, že jo? Jo? Najednou jako ten pevný bod není pevný, protože 15 fakt není 2. Jo? To dokonce ani existující a velmi dobře v komunikaci školení centrální bankéři, ať už z ECB nebo z ČNB, nemůžou popřít, že 15 není 2. Ale bohužel tu odpověď nenajdete tady. Tím spíš ji nenajdete, když se budete dívat jenom na velikost bilance centrální banky, což je to,
já musím dokončit, což je to bájné tištění peněz, jo? Protože kdybyste se podívali třeba jenom na krásný, úžasný vývoj v České republice v době takzvaného kurzového závazku, tak byste zjistili, že bilanční suma centrální banky se zvýšila o 400% během pouhých 3 let, nebo necelých 4 let, o 400%. Ale nějak tam nevidíte prostě ten zub jako na té peněžní zásobě, protože zvýšení bilance centrální banky se nerovná zvýšení peněžní zásoby. Tištění peněz, tak jak my mu rozumíme učebnicově, historicky, tištění peněz vždycky musí znamenat, že se ty peníze dostanou k vám jako ke konečným uživatelům peněz. Jo? Vy je musíte mít buď peněžence, tam je musíte dostat, anebo je musíte dostat na účet. Pak zvyšují peněžní zásoba, pak je toto tištění, i kdybych jako zapomněl na to, že ne tištění, ale prostě elektronické množení o digitální. Ale to, že samotná centrální banka zvyšuje svoji bilanci, to ještě k žádnému růstu peněžní zásoby nevede, ne nutně. To, co dělá, je, že nakupuje třeba nějaká aktiva na trhu a snižuje třeba dluhopisy a snižuje jejich výnos. Tlačí dolů tu úrokovou sazbu, kterou už není schopna tlačit dolů, když je se základní úrokovou sazbou na nule. Nebo posouvá na nějakou úroveň devizový kurz úplně stejnými operacemi, ale tím vytváří likviditu a teď vracím se na začátek. Tím vytváří likviditu, která ani není součástí peněžní zásoby, k vám jako konečným uživatelům peněz se nedostane. A je v nekonečném cyklu výměny mezi komerčními bankami a centrální bankou. Je v tom, já tomu říkám, jako v tom primárním cyklu, v primárním okruhu jaderného reaktoru. Jo? Primární okruh jaderného nebo měnového jaderného reaktoru jsou komerční banky a centrální banky. A vztahy mezi nimi, likvidita, která tam vzniká, to, co oni si posílají, je něco, co se vás bezprostředně netýká. Vás se týká až to, co dělá komerční banka ve vztahu k vám, jako k dlužníkům nebo střadatelům. To, co dělá ve vztahu centrální bance, na to nemusí mít vůbec žádný vliv. To, co se odehrávalo po roce 2008 v řadě zemí, typický příklad je třeba švýcarská centrální banka, extrémní nárůst bilance centrální banky. Nebylo proto pro mě jako to klasické tištění, protože to byl růst bilance, ale nikoli růst peněžní zásoby a růst likvidity, která se k vám jako ke konečným uživatelům peněz vůbec nedostala. Důkazem čehož budíš to, že v dnešních dnech je to zrovna Švýcarsko, které sice mělo novinově největší tištění peněz za posledních 9 let, ale má v tuto chvíli nejnižší inflaci v celé Evropě, jo? Okolo 2%. Takže ono to v tomhle nebude. Škoda, že tady není Lukáš Kovanda, to bychom si hezky popovídali. No, a protože už teda fakt strašně přetahuju, tak toto možná pro vás neúplně veselé a trošku pochmurné povídání o tom, co je vlastně uvnitř toho systému a co je často jako jenom mýtem, který se prostě v tom veřejném prostoru opakuje, tak já ho uzavřu tím, že v zásadě, kdybych měl použít nějakou paralelu toho, o co se centrální banka snaží, tak ona se v zásadě snaží o to, jak udržovat něco jako zhruba konstantní teplotu těla. Jo? Tělem budíš ta ekonomika. U pacienta normálně je to těch 37 nebo 36,9 a víte, že když se to jako moc podchlazuje to tělo, tak vám hrozí nějaká nemoc nebo smrt. Když se to tělo moc přehřívá, tak prostě vám hrozí nějaká nemoc nebo smrt. Ono v zásadě v tom vztahu cenová stabilita a reálná ekonomika je to podobné, je to v zásadě to též. Jenom vedeme pořád debaty o tom, která ta teplota je ta správná a jestli to ty centrální banky dělají dobře, a dvě, a akce, a to je obsahem celého toho dnešního dýchánku tady, je, jestli to vůbec mají dělat, a jestli je to jako jejich práce, jestli celý ten systém se nemá operovat úplně jiným způsobem. Fajn, to jsou úplně legitimní debaty a já říkám, že jsem vždycky otevřen hledání tomu toho first best. Nemyslím si shodou okolností, že jsou to kryptoaktiva, že bude kdy to first best, to si fakt nemyslím. Byť sám jsem investorem v kryptoaktivech, jo, to říkám zcela upřímně.
ale z řady věcných důvodů si to nemyslím, ale hledání toho first best bude pokračovat. Zatím se nezdá, že by někdo na něco rozumného moc přišel, ale časy vysoké inflace jsou většinou časy, kdy najednou roste poptávka po hledání alternativ k tomu existujícímu systému, protože najednou začne mizet ta důvěra, trust, to, co drží ten systém pohromadě. A když ta by nebyla, tak stejně potřebujete nějakou jinou alternativu. Tak, a to je asi všechno, co jsem chtěl říct. Teda, chtěl jsem toho říct víc, ale zbytek si nechám na jindy. Takže děkuji za pozornost a těším se na vaše dotazy. Klíčový signál je cenový. Prostě nejklíčovější regulovaná cena v ekonomice se jmenuje úroková sazba. Jo? Co neslyšíte mě, jo? Aha, pardon. Takže když operujete tu cenu, tak tu kvantitu pak už nemáte jako dokonale pod kontrolou. Jo? Ale to neznamená, že neoperujete jako ten systém. Operujete. Tak děkuji. Já se rozhodnu vám začínám to za možná, že se teďka učit, ale můj výjde tak bude až do večera, já se přemluvím ještě za dva. Tady byly dva a byly tak... Dejte jim šanci, Terezo, prosím. Ne, to není, že to byl domluvený dotaz, jo? To vypadá jako, že to je nějaký domluvený dotaz, ne, ale... Jako když kolega řekl správně tu peněžní zásobu, to je jako... Já bych skoro uvolností jsem dneska publikoval článek na Psovi a mám tam obě poskytnutých úvěrů v České republice, mám to starý svojí sítí a starý památky. A v roce 2020 poskytli 1135 tisíc miliard. V roce 2020 vlády je to 1222 tisíc. To tady mám, no. Úrovová sazba v tom čase byla úplně stejná. A můj dotaz zní, jestli kauzalita, kterou tady popisujete, jde od úrokové sazby k objemu úvěru, anebo jestli náhodou protože tady jde o práci, je, že množství reálných statků na trhu vyšší, a množství reálných statků na trhu vyšší, je právě tím faktorem, který podružuje vyšší úrokové sazby. Je srozumitelný? Je naprosto srozumitelný a jde to tou první kauzalitou. A druhá je kauzalita, kterou třeba poslal Mor, jakože v zásadě velikost nebo množství reálných statků, které tvoří potenciální kolaterál za úvěry, vytváří nějaký konečný limit úvěrovatelnosti ekonomiky, je to vyvráceno. Takže jde to od úroku. Jde to od úroku dál, ale samozřejmě na poskytování úvěru mají potom vliv jiné věci. Například
růst reálných příjmů, například regulatorní omezení, regulatorní limity, které stanovujete, kapitálové požadavky na ty banky, to všechno v tom hraje roli. Čili to není jako monokauzální, ale jako z hlediska té sekvence kroků je to od ceny k objemu. Jinak bych musel teda snít svoji ekonomickou hůčku. Ale dobře, necháme to. Tak jo, tak dobře, tak já si jsem. Já ještě vzpomenu jenom, že na stánku dobraný institutu, ta lze do obchodu, si můžete koupit plnivé těčky, možná máme i lepíče, nevíme. Jo. Podepsal jsem smlouvu s vydavatelstvím Wolters Kluwer, to tady říkám proto, abych se donutil to fakt napsat, jo, do konce roku, která se bude věnovat právě v podstatě systému elastických peněz, protože mně přijde, že je to potřeba. Takže se tomu budu věnovat a budu rád, když to tam potom Martin Plánek někdy příští rok bude prodávat, jestli to vyjde. Tak já